To je hustý. To je hustý, na to tady nechat život. Ne, tak tohle není hrad, ani zámek, ani žádná zřícení na hradu, ani zámku, ale je to bývalý vodní mlýn. Teď jsem přišel ze zadu směrem od lednice a tamhle je, nebo tamhle jsou vantroky. Vcházím do takzvané lednice, kde mohlo být umístěno několik dřevěných vodních kol. Zde na tomto mlýně turbína nebyla, protože se mlýn zrušil dřív než pokrok stihnul přijít. A tadyhle odsaď z vrchu padala voda. Dolů. Vidím, že tady jsou v pískovcích zářezy, tak ty jsou proto, že tam ještě byly dřevěný vantroky, které byly schopny rozvést vodu i k dalším vodním kolům. Jo, takže mohlo být několik vodních kol za sebou. A tady tomu opravdu asi tak bylo. Jinak je to nádherný dílo. Pracování kamene. Nahoře ty cihly. Myslím si, že už tady byli hledači zlata. To jsou řízci. Věděli, že jsem by určitě mlynář žádnej poklad neschoval. Mlynáři schovávali poklady úplně někam jinam. Vidím, že tady je i studna na vodu. Nebo jímka. Nebo co to mělo být. No, dali si hodně práce tyhle borci tady, aby to vybourali ven. Myslím si, že to byl pramen na čistou vodu. Ale je fakt, že tenhle materiál není v originál, protože tohle je třeba říční písek. Takže matroš jsem byl navezený. Proto ta trubka tady. No, ani jsem nevěděl, že tady takový sklep je. Se snažili rubat taky. Ale proč? To nechápu.
vypadá spíš na nějakýho kurník jezevce. Tady byla klemba. Čemu sloužilo tohle? To teda fakt nevím. V pozdější době to sloužilo jako na odpadky. Ale vím jistě, že jsme v horním patře odpadního kanálu. Takže pod námi je podle mě ještě jedno patro. A to budeme zjistit.